Tak já zdravím diváky, odběratele a nejvíce naše milé členy. Děkuji vám za podporu tohoto YouTube kanálu a v dnešním videu se podíváme, jak vytvářet efektivně printscreen, jakoby snímky, obrazovky rovno třeba ořezané a podobně. Klasická klávesnice nad insertem printscreen je, že nám vlastně vyfotí celou tu obrazovku i s dalšíma monitorama. Jestli máme 3 monitory, 5 monitor, to je jedno. Všech 5 monitorů nebo 3 monitory budou v jedné obrazovce a bude to prostě v té schránce, v té operační paměti. A když potom pustíme program klasické malování, co každý z nás je ve Windowsu, a vložíme to tam, tak se nám ten printscreen objeví a tady ho musíme potom pracně ořezávat a podobně. Další vychytávka je, tak je myslím shift, ctrl, ne, se musím podívat, tam je to shift Windows S, jo, shift Windows S, vytvořit nákres tvaru, čili tady toto třeba chci vyfotit, a mám to vlastně, měl bych to mít té operační paměti teďkom, když to tady teď vložím do toho malování, jo, mám to tam, takže to je taková jako pokročilejší verze použití toho printscreenu. A další věc, jak tady vidíte už na té obrazovce, tak mám tady program, který je zdarma a jmenuje se, abych se podíval, Greenshot, jo, Greenshot, tady já asi kde to zrovna ukládá, by to ukládalo. A my si ten Greenshot budeme nastavit. Já jsem si klasicky tady dal konfigurace, ne, to jsou pluginy, my tam můžeme stáhnout různé pluginy. Preference, jo, preference, tady jsem si už nastavil češtinu, jde tam samozřejmě v té instalaci dobré si zvolit češtinu asi, že pokud nejste úplně nějaký příznivcem, že byste měli všechno v angličtině, někomu to nevadí, někdo i přes tu češtinu má radši, že se ho tam dá. Tak, tady nějaké zachycení, kurzoru myší, dobré upozornění. Přizpůsobit velikosti snímku. No vidím, tam výstup, to je asi kde se to má ukládat, ta plocha. Tak my se to samozřejmě dáme ty snímky, se budou ukládat třeba na disk D. A napíšeme... No, vytvoříme si novou složku, třeba screenshot. Nejde? Jak neodpovídá? Jo, už se to probralo. Screenshot, jo. No a tam si, dobrý, může být. OK, tady si můžeme volit formát, jaký chceme, uložení toho obrázku, celou snímku. Jo, co má si, jo, má otevřít potom v nějakým editoru. To my teď nechcem. Jo, a pak jsou tady už nějaké pluginy. Ale to už potom... Nevím, co dělám, jo, forma schránky, to nechcem, tady to tady necháme to základní. Tak, je to defaulty nastavené na printscreenu, samozřejmě printscreen nám vyfotí všechno, jak jsem řekl v jiném videu, a jde to nastavit na jakoukoliv jinou klávesnici. Tak zmačkneme třeba ten printscreen. A už tady můžeme takto vybrat, co chcem vyprintscreenovat. Mně se tady otevřelo asi úplně v čem by nechtěl. Kopírovat ze skránky, uložit. Takže editoru. A to mi nechcem. Tak uvidíme, jestli se tam to uložilo. Tento počítač, disk, screenshot. Ne, tady ne. Ne, neuložilo. Takže mi to musím ještě uložit stejně. Ale... Čekat. Takže dáme print screen, OK. Musíme si to ještě donastavit. Může jako zobrazit dialog. Ale i to už... To jsme si přece uložili, tak se nám neuložilo nastavení. Nám se normálně uložilo nastavení, kde máme ten screenshot. Tady nebyla ta složka ani.
Screenshot. Tu je screenshot, jo. Super, takže tak to uložíme. Já se to ještě zkusím teda víc tam konfigurovat. Podívám se na ty předvolby. Jo, zachytí celou obrazovku. To bych klidně dal i ten print screen, aby byl. Vybrat ocho zachycení, aby byl třeba alt print screen. Označit oblast. Tak dáme třeba CTRL print screen. Ne, to nereagovalo. Tak shift print screen. Takže dáme čistě jenom ten print screen, že to nereaguje. Shift print screen. Jo, už shift print screen, tak ne, tak alt print screen máme. Tak CTRL print screen. Control print screen. Jo. Tady to by mohlo být. Zachytí celou obrazovku print screen. To si necháme defaultně. Vybrat ochranu plus zachycení bude alt print screen. Tady zachycení. Zachytit kurzor myší. OK, můžeme nechat. Automaticky snímek, jo, výstup, cíl tady. Vykopírovat do schránky cestu souboru. To asi potřebovat nebudeme. Jo, tady nastavení kvality. Aha, cíl snímku. Vybrat cíl dynamicky, uložit. Uložit jako, zobrazit, uložit přímo. Jo, takhle, uložit přímo. Nastavení. OK. Takže teď, když dám Alt Print Screen, to mělo udělat část obrazovky. Zkusíme teda ten náš Control Print Screen. Jo. Control Print Screen. Šup. A podíváme se teda, co nám to vytvořilo. Jo. To je ta část. To je celý Print Screen. To je ta obrazovka nějaká. Tu je to, co jsme si vybrali. Výborně. Takže jo, tak jsme to nastavili. Vy si to můžete nastavit úplně stejně. Takže doufám, že vám jsem tomto videu pomohl. Pokud ano, zanechte komentář. Určitě dejte like. Jo, nějaký děkovací komentář. Zvýšíte algoritmus vyhledávání mého kanálu, ať se o tom dozví více lidí. Tím mě samozřejmě dobře podpoříte. Potom můžete zvážit ještě členskou sekci ohledně podpory tohoto kanálu a zase se můžete těšit na další video. Takže zbytek hezkýho dne a u dalšího videa.